tak mně se nechce věřit, že by to mysleli vážně. On to je únik nějakých informací, ale pravda je, že to tvořili lidé, kteří jsou ještě stále fascinováni muzeem uhlí a páry a atomem a atomu. A bez pochyby to tvořili lidé, kteří z nějakých důvodů nesledují trendy v Evropě a ve světě. A ukazuje se, že ty nejvyspělejší ekonomiky, a jako je v tuhle chvíli Čína, která předběhla Japonsko v loni, Spojené státy, Německo, další země investují masivně do nejmodernějších technologií obnovitelných zdrojů. A ten návrh energetické koncepce České republiky a obnovitelné zdroje úplně vymazává. Paradoxně počítá s tím, že nechá je dožít po dobu životnosti a pak zmizí, protože nejsou konkurenceschopné, což je úplně bizarní úvaha. A naopak doporučuje, abychom se vrhli na extrémně riskantní dobrodružství v podobě plánování dalších jaderných elektrárn. Přitom se ukazuje, že dvě jaderné elektrárny, které v tuhle chvíli jsou ve výstavbě ve finském Olkiluoto a ve Flamanville 3 ve Francii, oba tyto projekty mají vážné zpoždění, hlavně ve Finsku už došlo k zdvojnásobení investičních nákladů, i když na počátku byl kontrakt na fixní cenu. A ve Francii je také prodražení a zdržení a ukazuje se, že i ekonomiky, které jsou dobře fungující, anebo mají zkušenosti s výstavbou a provozováním jaderných elektráren, mají velké problémy. A do toho přišla ještě Fukushima, která logicky vede k tomu, že se zpřísňují vlastně normy pasivní bezpečnosti. A vedle toho řada států vystoupila z jádra, jako je Německo, Itálie, Švýcarsko. To znamená, že bude méně a méně objednávek ve světě, což bude znamenat, že ty technologie budou dražší a dražší. Takže pro mě ta celá koncepce je taková prostě připomínka doby minulé. A teď je velmi na tom, aby lidé, kteří trochu sledují vývoj a trendy v Evropě a ve světě, aby se ozvali a vlastně dovedli českou vládu k tomu, aby schvalovala dokument, který zajistí budoucí konkurenceschopnost České republiky a zajistí, že nám neujede vlak v moderních technologiích a nikoli, abychom se stali muzeem. My nebudeme jako ekonomika těžit peníze a nebudeme profitovat z toho, když se k nám budou turisté jezdit podívat na uhelné elektrárny, které byly vyprojektovány v roce 2011 a uvedeny do provozu v roce 2018, nebo když se k nám někdo bude jezdit dívat na jedenou elektrárnu, o které bylo rozhodnuto v roce 2013, nikdy nebyla dostavěna a zůstala tam bojí ta nedokončená konstrukce. Jednou z inspirací by byla takzvaná nákladová křivka snižování emisí skleníkových plynů rovná se i snižování zátěže životního prostředí, kterou ještě v době, když jsem byl na ministerstvu životního prostředí, jsme zadali konzultační kanceláři McKinsey. To je prostě známá křivka, kterou si nechalo vypracovat řada ekonomik. A ta křivka vlastně ukazuje a postupně srovnává v grafu různá opatření, různé technologie a dobu návratnosti těch investic. Tam se jednoznačně ukazuje, že z ekonomického pohledu je úplně nejperspektivnější investovat do energetických úspor, do energetické efektivity. A to je ale jak na straně spotřeby u spotřebitelů, tak na straně výroby. A tady myslím si, že jsme už vlastně ukázali cestu, ten program na zateplování zelená úsporám vlastně mobilizoval finanční prostředky, pomohl překlenout dobu krize. Stavební průmysl a zástupci stavebního průmyslu se jednoznačně vyjádřili tak, že to byl prostě pro ně velmi důležitý impuls, kterým vytvořil nějakých přes 19 000 pracovních míst právě v té oblasti zateplování, jak výroby izolačních materiálů, tak jejich instalace. A to jsou všechno naše domácí firmy, regionální firmy, takže tohle vidím jako velmi perspektivní. A pak je potřebné se podívat na obnovitelné zdroje, ale nikoli z toho pohledu dnešního, ale vzít v úvahu jakosi dynamický pohyblý obraz, kde
když sledujeme trendy v obnovitelných zdrojích ve světě a v Evropě, a to tak se děje u nás v České republice, my nejsme prostě izolovaná ekonomika, no tak vidíme, že každým rokem klesají investiční náklady do technologií obnovitelných zdrojů, jinými slovy vyrábí se každá kilowatt hodina z těchto zdrojů levněji a levněji. A tenhle ten pokračuje celá řada výzkumných institucí, včetně Mezinárodní energetické agentury, dokládá, vlastně modeluje, jak se bude vyvíjet náklady u obnovitelných zdrojů energie s časem. A proti tomu vidíme, že tyhle křivky nákladové u jaderné energetiky naopak stoupají. U fosilních paliv je to nemlich to samé, protože tam zase můžeme čekat, že cena uhlíku půjde nahoru, protože začne v Evropě od roku 2013 platit nový systém obchodování, který prostě dá uhlíku větší cenu. Takže když se na to trochu někdo dívá striktně z ekonomického pohledu, ale modeluje vlastně na příštích 10, 15, 20 roků, tak mu z toho úplně jednoznačně musí vyjít, že vlastně ta sázka, to rozhodnutí vytvořit prostor pro obnovitelné zdroje energie, využít vlastně, zapojit je proti sobě nebo vedle sebe, tak aby navzájem obnovitelné zdroje si vypomáhaly a vykrývaly vlastně nestabilitu v dodávce, investovat do moderních inteligentních sítí a úplně ve finále dát spotřebiteli inteligentní měřič, který mu umožní, aby optimalizoval spotřebu a tedy i náklady za energie tím, že bude spotřebovávat v době, kdy ta energie je mimo špičku a je co nejlevnější. No tak tohle je nějaká cílová vize, kterou si v Německu už osvojila většina obyvatelstva a pochopili, o co se jedná. A u nás se teprve vlastně tato vize nějak začíná formulovat a začínáme s ní prorážet. Jsme prostě hrozně pozadu a byla by prostě fatální chyba, kdyby v tuhle chvíli jsme udělali nějaká strategická rozhodnutí, která nás vrhnou zpátky, namísto, aby jsme prostě otevřeli příležitost pro modernizaci ekonomiky a budoucí konkurenceschopnost České republiky. Tak z mého pohledu první příležitost už je ztracená, ta už utekla. A to bylo vlastně téma, zdali česká vláda nebo parlament, potažmo česká vláda, věnuje převážně elektrárenským společnostem povolenky, které si musí nakupovat za vypouštění každé tuny emisí oxidu uhličitého, zdali jim je věnuje jejich část zdarma. To byla výjimka, kterou prostě vyjednala Česká republika skoro spolu s Polskem, když se přijímal klimaticko-energetický balíček, ale ta výjimka pro země, které jsou hodně závislé na fosilních palivech, je výjimkou, kde Evropský parlament očekával, že poté jednotlivé vlády racionálně posoudí, co je pro ně výhodnější. A je bez jakýchkoliv pochyb, že kdyby vláda rozhodla odlišně a nedala by povolenky zdarma elektrárenským společnostem, tak minimálně polovina z těchto peněz by šla přes Ministerstvo životního prostředí a Státní fond životního prostředí do pokračování programu, který je nastartován, a mohly by se prostě mobilizovat finanční prostředky do zateplování rodinných domů, bytových domů, a tenhle program by mohl pokračovat. Na něj jsou vlastně už nastavené firmy, počítají s tím, už vytvořili si nějaké know-how a byla to podle mého názoru velká příležitost, jak dále snižovat spotřebu. No a tím pádem se vlastně i sníží poptávka po energetických zdrojích. Tak tohle vláda prošvihla tuhle příležitost, ale jsou příležitosti další. Teď je vpadl v poslanecké sněmovně nový zákon na podporu obnovitelných zdrojů energie. Ten zákon obsahuje bohužel celou řadu problematických ustanovení. Já pracuji jako konzultant pro Asociaci obnovitelných zdrojů energií a na nás to dělá dojem, že cílem toho zákona je zlikvidovat konkurenci. Znemožnit vlastně malým decentralizovaným výrobcům v České republice přijít s nějakým investičním záměrem do banky, respektive do banky ještě budou moci přijít. Ale ten problém je v tom, že ten zákon vytváří takovou nejistotu, že bankovní analytik vyhodnotí tu situaci, bude-li ten zákon takto přijat, takže ten úvěr
neposkytne. A v tu chvíli jediný, kdo bude moci investovat do obnovitelných zdrojů, budou velcí hráči typu ČES, E.ON, JNT, kteří nepotřebují externí financování, mají dostatek vlastních prostředků. A tohle já pokládám za velmi špatný směr a mělo by toto být přehodnoceno. Ale je tam celá řada dalších problematických ustanovení. Vyplývá z toho jedna věc. V současné době česká politická reprezentance má velmi negativní postoj k obnovitelným zdrojům energie. Podlehla tvrdé kampani proti provozovatelům fotovoltaických elektráren, ačkoliv oni sami nejsou ničeho vinni. Selhal stát, špatně reguloval ceny a na téhle negativní vlně teď se nese tvrdá ofenziva proti obnovitelným zdrojům energie a naproti tomu vláda prosazuje svůj koncept uhlí a atomu. A je to základní koncepční střet, který je mezi energetikou minulosti a mezi moderní energetikou postavenou na nejmodernějších technologiích, na úplně odlišném vnímání způsobu výroby elektřiny, ale i její distribuce, jejího využívání a tenhle střet se u nás odehrává. Bohužel to, co chybí tomu, aby se vlastně lidé mohli nějak v tom zorientovat a mohli se k tomu vyjádřit, je nějaká otevřená kritická debata a vlastně věcná argumentace. Je tady strašně moc nebo velmi mnoho jako emocí a ideí nebo ideologie a názorů. A já si myslím, že by měla hovořit hlavně fakta. A v momentě, kdyby ten politický rozhodovací proces bral v úvahu fakta, tak nemůže být výsledkem rozhodnutí o výstavbě nové jaderné elektrárny. Prostě na základě zkušeností z Francie a z Finska se žádná privátní společnost racionálně uvažující nerozhodne k výstavbě nové jaderné elektrárny. Žádná společnost se nerozhodne k výstavbě uhelné elektrárny v prostředí, kdy neví, jakou cenu bude mít uhlík a zároveň si je vědoma toho, že jsme součástí Evropy, instalovala by ten nový zdroj v Evropě, která vlastně je na cestě k nízkouhlíkové a bezuhlíkové ekonomice. A pak zbývají a ty dvě příležitosti, které doposud my v Čechách vnímáme jako hrozby. A to jsou energetické úspory, efektivita a obnovitelné zdroje energie.